se Lukáš Vacek a pracuji jako network a DNS administrátor. A jak už Tom přede mnou předeslal, tak bych vám rád pověděl více o optimalizaci Anycastu, jak jsme to vlastně dělali, co všechno jsme na tom provedli, nebo jakým způsobem vůbec možnost ten Anycast nějakým způsobem optimalizovat, zlepšovat jeho dostupnost a zlepšovat tím pádem i nějaký jeho parametry. Super. Nejdřív, než vlastně, co to ten Anycast je, máme, známe určitě všichni nějaký tři typy komunikace, unicast, multicast a broadcast. Unicast komunikuje vždycky přímo s tím jedním daným cílem, multicast komunikuje s tou danou skupinou, tedy dva prvky třeba v té množině, a komunikují se všemi naraz. Broadcast potom komunikuje veškerý v rámci té domény nebo s tou celou skupinou. A Anycast zase vybírá množinu z těch prvků, ale komunikuje přímo jenom s jedním. Takže vlastně je to taková kombinace multicastu a unicastu, ale ta komunikace probíhá přímo vlastně jenom point to point. Tady obrázek dokresluje, co jsem říkal. Unicast komunikuje jenom s jedním z dané skupiny, tady červená zelená, a multicast komunikuje jenom s těmi v rámci té skupiny, broadcast komunikuje se všemi a Anycast právě komunikace jenom s jedním z té dané skupiny. Síťově je to potom udělané vždycky s tím nejbližším, aby se vlastně bylo to co nejrychlejší, není potřeba komunikovat někým vzdáleným. Jak to vlastně funguje v rámci BG, v rámci jako ten Anycast, jak to funguje, tak je to pomocí BGP a pomocí výběru nejlepší routy. Je to vlastně internet funguje na základě autonomních systémů. Máme několik autonomních systémů, každá síť je jeden autonomní, nebo každá síť, ale dejme tomu, že poskytovatel je jeden autonomní systém, vy jste připojeni v rámci toho autonomního systému, jako třeba domácnost a tak dále, a potom postupně se propojete mezi ty autonomní systémy. A co to vlastně znamená pro nás a to DNS a ten Anycast, tak my do toho internetu z různých míst, z různých lokalit vlastně sypeme ten stejný prefix, stejný ty písmenka, jak tady Tom přede mnou říkal, sypeme nějaké písmenko a sypeme ho do internetu. Z různých lokalit, z různých částí světa. Ještě tím, jak je to BGP, tak výběr vlastně, která router rozhodne na základě 12 různých atributů, kam má ten provoz směřovat. Tedy přijde mi nějaký paket, já jsem router, funguji na základě pomocí BGP a rozhodnu se pomocí 1, 2, 3, 4, tohle to pravidlo platí pro mě, podle toho to já odesílám. A jedny z pár takových atributů v rámci toho BGPka si vlastně projdeme a ukážu, protože to je pro nás vlastně to klíčové, díky čemu my můžeme říct, tenhle paket by měl jít takhle a pomoci vlastně to zlepšovat. Další důležitá věc, že já jako v rámci toho autonomního systému nejsem schopen určit, jak se má chovat jiný autonomní systém s mými routy nebo s mými prefixy. Tedy vlastně já můžu do internetu sypat cokoliv, ale nemám šanci ovlivnit ty ostatní autonomní systémy. Je to veliká komplikace, protože pokud vám někdo ničí provoz, tak vy nejste schopný, máte málo nástrojů, jak to vlastně ohnout, jak ho donutit k tomu, aby nedělal ty nepravosti, který vám prostě provádí. Máme nějaký teoretický základy, vlastně co to a takovýhle třeba ideální scénář. Jsou to nějaké naše lokality vlastně po Evropě. Dejme tomu, že jsem ten někde v Paříži a rád bych se zeptal, hele, jak funguje třeba nik.cz a dostal se na nějaký takovýhle stránky. Nebo na linuxdays.cz. No a nejbližší Anycast vlastně geograficky je pro mě tady, nebo písmenko je pro mě tady v Londýně. Což je jako super, je to kousek, latence bude třeba 10 milisekund, jenomže občas se stane tohleto. Vy z té Paříže se najednou dotazujete na východní pobřeží Spojených států a nevíte proč.
tady zase nějaká mapa uzlů Anycastu, ale prostě nevíte, proč se vám děje tohleto. Můžou to být jednotky případů, můžou to být desítky, můžou to být stovky a může jich být víc. A vy potřebujete zjistit, proč se to děje. Vy jste přece vybudovali ten Anycast, aby ty dotazy chodily co nejblíž, chodily, byly odbavovaný co nejrychlejš, ale najednou se dějou takovýhle věci. Těch příčin může být víc, můžou tam být jenom třeba filtry u transitního poskytovatele. Navázali jste peering s transitním poskytovatelem, máte tedy transit, máte routy prostě do celého světa, do celého internetu, ale transitní poskytovatel vám vlastně filtruje vaše routy a neví vůbec o tom, že má tyhle ty routy dál propagovat. Nějaký ty prefixy toho vašeho písmenka, vaše síť prostě nepropaguje dál. Takže jednoduché řešení v tomhle případě je napsat tomu transitnímu poskytovateli, hej, začni propagovat tyhle ty prefixy dál. Vím o tom, chci je dál, prosím, posílej je dál z toho místa. Další možností je, že ty prefixy jsou vlastně neviditelný, anebo transit provider preferuje vlastní klienty. Na tohle se vlastně zaměřím více do detailu a první je právě ta neviditelnost prefixů. Představme si, že my jsme tady ten nejpravější vlastně šedivý mráček, to jsme my, a je to lokalita v Seattlu. Ten horní, nějaký další Londýn, jak je, doufám, že je vidět na obrázku, tak je určitě blíž tomu Amsterdamu, tomu šedivému tady v tomhle tom rohu, tomu nejvíc tmavě šedému. A ideální provoz samozřejmě by byl, že ten provoz jde tímhle s tím způsobem. Jenomže vlastně ten poskytovatel, ten třeba tier 2 nebo tier 1, který vám ty vaše prefixy, vaše routy vlastně nabírá a potom je sype dál do internetu, dál do klientům, Google nebo komukoliv jinému, tak vlastně on neví o tom, že vy jste tady přítomni v Londýně. On neví o tom, že prostě nějaký takovýhle Anycast tam je, protože on nevidí, nemáte navázaný peering. To je věc, kterou jsem neřekl. Vy v rámci toho autonomního systému navazujete mezi sebou takzvaný peering a tím pádem pomocí peeringu pak vyměňujete právě ty prefixy mezi sebou. Já mám tyhle ty prefixy, nějakou síť, do téhle sítě se dostaneš přeze mě. A to je vlastně ta výměna informací. No ale jakmile ten vlastně tady ten Hurricane Electric prostě naberou prefixy odsud, tak ten provoz jde tímhle tím způsobem. Jak to vyřešit? Situace nebo řešení je poměrně jednoduché. Napsat tomuhle tomu subjektu, hele, my bychom rádi s vámi pírovali tady v tomhle té lokalitě, a najednou ten subjekt dostane od vás prefixy, bude vědět, že vy jste nejblíž téhle lokalitě a můžeme fungovat dál. Prefixy tedy půjdou potom z Amsterdamu do Londýna. To je jeden z těch možných případů. Druhá věc, že ne všichni se v rámci toho internetu vlastně chovají hezky k vašim prefixům, k vašim routám. Oni je naberou třeba v tomhle případě, oni je nabírají tady od nás ze Seattlu. My je propagujeme jak do X-u, tedy do místa, kde se v rámci lokality vyměňuje s různými ISPky, jinými společnostmi v rámci vlastně nějakého, řekněme, komunitního výměny prefixů. Potom ty prefixy taky ale propagujeme tady transitnímu poskytovateli, abychom měli přístup do celého internetu. No ale tenhle ten transitní poskytovatel, najednou zjistíte, že je vlastně klientem tady tohle z toho Hurricane Electric, a jelikož je klientem, tak on nastavuje svýmu klientovi větší lokální preferenci. V rámci toho rozhodovacích pravidel, v rámci BGP, je to dostatečně mocný nástroj, abyste přetloukli všechny ostatní parametry. Je to prostě na prvních třech místech a ten parametr je natolik silný, aby je nezávisle na tom, jestli ten prefix nebo cokoliv jiného je blíž, prostě lokální preference všechno tohle přetluče. A
jak přetlouct tady vlastně tohleto, že ten klient, že aby z toho Amsterdamu ten provoz nechodil zase tudy, protože tady je ta lokální preference, ale zase chcete nejlépe, aby ten provoz chodil tudy, nebo pokud to bude blíž, tak tudy, ale jedno řešení je jednoduché a to je v rámci zase pomocí BGP a to je pomocí BGP komunit. Vy řeknete tomu svýmu transitnímu poskytovateli v té dané lokalitě, hele, přestaň propagovat tady tomu Hurricane Electric moje routy, moje prefixy. Chci, aby si je propagoval tady přes ten Seattle X, přes ty route servery, nebo znal cestu ke mně přes ty route servery. Tím pádem limitujete nějak jakoby možnou linku k vám od tohohle z toho, dejte mi, tier 2 transitního poskytovatele, toho je těch Hurricane Electric, ale zlepšujete si RTT, nebo respektive zlepšujete si dosažitelnost té vaší sítě. Tedy pokud je v rámci dalších jiných parametrů tahle ta lokalita blíž, skončí provoz tady, pokud ale ta lokalita bude blíž tady, tak to bude tady, ale nic vám vlastně už neomezuje, nebo nenastavuje, nebo neohýbá ty pravidla v rámci toho internetu nějak jinak. Tedy potom ty dotazy nebudou chodit z Amsterdamu do Seattlu přes půlku světa, ale budou končit v Londýně, pokud se bavíme třeba o lokality právě jako Amsterdam. To je jeden z důvodů, nebo z možností, jak tohle to vyřešit. A jedno z nejjednoduchých řešení a to nastavení a vlastně projevení toho řešení je otázka 5 minut. To následně i ukážu. Asi to je k tomuhle vše. Jak to vlastně vůbec zkoumat? Protože já jsem vám tady nastínil něco, jak vlastně vidět už to řešení a vlastně jak ho vylepšit. Rovnou vylepšit, kouknout se. Ještě jenom podotknu, že ty BGP komunity často najdete na stránkách třeba na veřejném portálu jako PeeringDB nebo na stránkách vůbec toho daného transitního poskytovatele nebo u toho, koho řešíte, kdo vám právě ničí ty vaše prefixy, ty vaše routy k vám. A jak to zkoumat? Tak právě můžete použít veřejný looking glassy, tedy to jsou nástroje, pomocí kterých vy uvidíte, kdo vidí vaše routy, jak vidí vaše cesty nebo vaše prefixy. Tedy vy propagujete nějaké prefixy a chcete vidět, jak to ten daný poskytovatel vidí, jak vás vidí. Další možností je RIPE Atlas, tedy něco už trošku spoplatněného, nebo je to zase v rámci RIPEu, můžete mít sondu a sbírat kredity a potom využívat těhle z těch kreditů právě k tomuhle tomu měření, nebo jiné nástroje pro monitoring crowd, které jsou teď docela trendy a sledovat vlastně BGP, jak se vám mění BGP pass a cesta vlastně k vám v rámci BGP výměny těch prefixů, jak se mění propojení výměny prefixů, mění AS path a podobné další parametry v rámci BGP. Trošku se koukneme zase detailně na tu looking glassu a já doufám, že to je čitelný, ale pokud se koukneme vlevo nahoře, tak to je provoz, který je naprosto v pořádku, nebo respektive už je ta upravená situace. Já si odstoupím. A když se koukneme, tak tady lokální preference je nastavená na 100, tady v Calgary, tady uzel blízký Seattlu, vidíme, že další hop je tahleta adresa a odkud tahleta adresa víme, že jsme to my v rámci té dané lokality. My máme přiřazenou na tom serveru, na tom DNS serveru, nebo na tom hraničním routeru tuhle adresu, tedy víme, že jsme to my. To samý Amsterdam, momentálně provoz jde někam do D6u, tohle je, dejme tomu, taky naše adresa, víme o tom, že tahle adresa je naše, a tedy Amsterdam jde někam do D6u, tedy momentálně D6 je Frankfurt v Německu. Takže provoz funguje velmi krásně, nebo jak bychom očekávali. Ale tady jsem schválně rozbíjel ten provoz, smazal jsem tu BGP komunitu a najednou můžeme vidět, že tady tenhle ten další hop
je úplně stejný. Další hop je vlastně, odkud se to naučilo, že se to naučilo z téhle z AS, z tohle z toho ASK, a lokální preference je 140. A když já skočím zpátky, tak můžeme vidět, že pro nás, pro naší lokalitu AS, je tady tohle to ASK 29802. Halo? Halo? Ne? Dobře. Tak vidíme, že AS path je 29802, tedy ten transitní poskytovatel pro nás. Tedy tenhle ten provoz Amsterdamu, nebo dejme tomu v rámci Looking Glassy, tohle z toho Hurricane Electric, vidíme, že amsterdamský router ten provoz směřuje na tenhle ten uzel, nebo respektive přes ně. A vy víme, že tahle adresa jsme taky v tom Seattlu my, akorát tahle je adresa transitního poskytovatele, tohle je adresa právě v rámci toho Xu, toho seattleského Xu. Takže vidíme, že tady je to rozbitý a provoz Amsterdamu vlastně teče taky tam, to samý tady v rámci toho Calgary. Jo, prostě lokální preference vidím nastavenou na 140, tady něco, co oni ohýbají v rámci toho internetu. Potom máme možnost se kouknout vlastně na RIPE Atlas, kdy vy jste schopný vytvořit měření a pomocí toho měření vlastně řeknete, chci nějaký trace route, kam se máš dotazovat, jak často to chceš, z jakých sond. Tady je nějaké ukázané měření, co vy vlastně z toho získáte, sondy různě po světě, nějaká časový, a tady máte RTT, tedy Routed Type, jak daleko vlastně čas odezvy toho paketu, který vy jste odeslali. A máte možnost se i kouknout tady na výpis, vlastně jak ten trace route v rámci toho šel. A z toho jste schopný vzít, kdo, jaká IPina, přes který routery to skáče, a tedy jste schopný vidět, kdo nabírá váš provoz pro tu danou sondu, kudy ma to jde, a tedy hledat i ty místa, kde vy jste schopný to omezit, nebo kudy ma, proč se ten dotaz teče tudy. A díky tomu vlastně můžete zjistit, hele, jeden z těch prvních uzlů v Amsterdamu, například nebo pro nějakou jinou, je tady tenhle ten subjekt. A já jsem schopen s tímhle s tím subjektem navázat někde blíž peering? Pokud ano, tak jsem schopen potom teoreticky schopen tenhle ten provoz stáhnout k sobě a odklonit ho tam, aby nechodil už potom třeba někam právě do toho Seattlu. To byly právě nějaké ukázka nástrojů a co se vlastně stalo s tím provozem jako takovým. V tom červeném boxu se můžeme kouknout na to, že my jsme začali dělat nějaké tyhle změny, upravovali jsme BGP komunity v rámci celého Anycastu, upravovali jsme jiné parametry pro to BGPko, aby se ty věci zlepšily. A vlastně pro Anycast, když se koukneme, což je ten úplně horní řada sloupečků z oranžový přes lehce do červena, oranžovou až úplně k zelený, tak ta změna, když jsme to začali dělat, tak ten latence toho Anycastu byla přes 140 milisekund, nebo pohybovala se kolem 140 milisekund. Když jsme se na to koukli, udělali jsme ty změny, tak ta změna skočila o polovinu, tedy dvojnásobné zrychlení vlastně těch dotazů. A jelikož internet je trošku živoucí organismus a nikdy nemáte jako celý internet prostě pod rukama a nejste vy ten jediný správce, tak samovolně se to změnilo na 38. Jenom ještě podotknu tomu měření vlastně DNSSEMON, což je veřejný portál, vy se můžete kouknout, jak si vedeme vlastně s CZkem, jakým způsobem latence jsou, jestli máme úspěšné zodpovězené dotazy. Když půjdete, napíšete do vyhledávače RIPE DNSSEMON a kouknete se vlastně na ty stránky, jste schopný vyhledat různý TLDčka, kouknout se, jak kdo si který TLDčko si vede a kouknout se i, jak vlastně který si sondy dotazujou. Jenom k tomu je taková jako moje osobní výtka, že vy tam máte navolený různý sadu sond v rámci toho měření, které jsou všechny stejné pro ty TLDčka. Ale ty sondy vlastně nereflektují reálný provoz,
protože reálný provoz funguje a jde z jiných sítí. Tohle je nějaká sonda nebo kotva, jak oni tomu říkají, která je umístěná třeba u Google nebo u jiného poskytovatele, který chtěli, dejme tomu, spolupracovat s VIPem, chtěli jejich kredity, tak oni je tam umístili a ta sonda dělá automatický vlastně dotazy na ty, na to CZ, na ten DNSM, na ty jednotlivý písmenka, nebo někam jinam. Takže je to spíš taková jako nástřel, jak by to mohlo fungovat, nebo jak ten obraz internetu vypadá, ale z našich dat víme trošku něco jiného, vidíme respektive trošku něco jiného, že ne, to RTT nezrcadlí ty hodnoty, které jsou v tomhle měření. Jsou to prostě nějaký sondy napsané, vybrané po světě a nějakým způsobem sumarizují to RTT a ještě oni ho napočítávají jako medián, ne jako průměr. Tady to jsou data trošku jiný, jsou to data z našeho projektu ADAM, kdy my jsme schopní vidět vlastně, jak se ty data, nebo jak se to RTT latence počet dotazů mění v čase. Jsme schopní porovnat nějaký dva úseky a vykreslit si takovýhle hezký tabulky a grafy. Když se koukneme na, ty, na ten graf, tak vidíte ty šipky dolů, což znamená, že množství, že velikost RTT se rapidně zmenšila a to je zrovna období, nebo je to mezi obdobím, kdy my jsme rozjížděli tu Afriku. Jak předeslal tady Tom. Takže vidíte, že změna pro tu Afriku byla dostatečně veliká. Další věc, co u toho Adama musíte brát v potaz, je to, že DNS je převážně UDP. A to RTT my jsme schopni napočítat jenom z TCP. A těch dotazů v rámci TCP a DNS je prostě málo. Je to třeba 1%, ale i to množství dotazů a 1% z toho množství dotazů je poměrně velký vzorek, abychom mohli říct, hele, pro východní Evropu, kam geograficky vlastně patříme, tak momentální RTT v rámci tohohle z toho C tabulky jsme víme, že je 20. A takhle vlastně jsme schopni vidět a ještě, co to vlastně zlepšilo v rámci právě toho, té změny, kdy jsme to provedli, tak je vidět, že změn je poměrně dost a v rámci Evropy tam nějaká ušetření, nějaký desetinky, nějaký jednotky milisekund prostě ten provoz zlepšili. Závěrem asi to, že ta optimalizace vám může pomoct vůbec zlepšit to RTT, aniž byste museli budovat další Anycast node a zlepší vám jednak určitě povědomí o tom provozu, kam ty dotazy tečou, kde se co nabírá, kam asi z jakých lokalit ty dotazy jdou, kam chodí a proč se tomu tak děje. Určitě to zlepšilo, zlepší vám to vůbec, jak ten ekosystém toho celého internetu funguje. A určitě je dobrý mít vlastně pravidelný monitoring, neustále tohleto sledovat, protože internet je, jak jsem říkal, živoucí organismus a nikdo ho nemáte pevně v rukou a je určitě dobrý, když se něco na té síti děje nebo v tom internetu, tak abyste byli schopní na to reagovat a nějakým způsobem to opravili nebo přizpůsobili k vašemu, jak by to mělo fungovat. To je za mě vše a já vám děkuji za pozornost.